jsme zpátky v Digital Love. Znáte to? Klasická situace. Chcete jít v pátek pařit někam do klubu a říkáte si, co kdybych tam třeba ještě někoho zbalil? Pomůže mi k tomu taneční um? Odpověď zjišťoval náš reportér Dominik. Určitě to znáte. Je víkend, chcete jít někam zapařit a nikdo nemá čas. Dneska rozhodně doma nebudu. No čeho, ani si doma dneska? Nepůjdeme někam trsnout, co? Nemůžeš. Jo, nechceš. Čau, Pavlíku, kamaráde jeden. Prosím tě, co děláš dneska? Čau, Teresko. To mi dneska udělalo nějak smutno. Nemůžeš. Tak čau. Čau, Kubiku, jak se máš? No, mě napadlo, že bychom dneska vyrazili někam za holkama, zatrsat, zatančit. No, ty už nejsi na holky. Karlosi, čau, co dneska děláš? Jo, v klubu hraješ. Tak já se stavím. Co dělám já teď? Se blbě popisuje trošku. Dneska to zvládneš. Jsi roztančený a půjde to. Slečny, já se chci zeptat, zbalil vás někdy na diskotece kluk jenom tancem tím, jak trsal, jak byl dobrý na parketu? No to už bude ale hodně dávno teda. Ale ještě bych dodala, že asi v dnešní době je to o něčem jiném. Že s těma 20 lety to bylo trošku jakoby jiný. To jenom kvůli sexu. Jasně, já se o to dneska pokusím teda aspoň. Jasně, tak jako je vždycky pohled dobrý na to, když chlap umí tancovat a nebojí se jít na parket. Šlo by to na tohle. No to víš jo, takový ty pohyby jako ty, že jako, že tak. Takhle, takže jdu na parket za chvilku asi. To jsme se tak nějak tancovali jsme, začali jsme se bavit. A prosím tě, jak to pokračovalo potom? Úplně v detailech? Úplně všechny detaily chci. Tak některý detaily bych si nechal pro sebe. Tak to vidíte sami, není to vůbec o tom, jaký taneční kroky umíte. Myslím, že Carlos mě naučil docela blbosti. Ještíme prádlo, ještíme. Dobrý, řídíme kamion. Tak, jdeme. Ale je to o tom, že tam dáte srdíčko, že na ten parket hlavně jdete. No a mě to tam teď znovu láká, takže vemeš ten mikrofon, prosím tě, já bych tam šel znova. Jestli se vám tahle repka líbila, tak se podívejte na Facebook Digital Love. Reportér Dominik. No, tak, zpátky? No, výborně, výborně, tak tohle nedělej.